Česku havaroval autobus plný dětí. Smrtelná nehoda osobního auta se stala v Lidmovicích na Strakonicku. Vydatný déšť zvedl hladiny jihočeských řek, povodně ale podle meteorologů nehrozí. Jihočeši mají problémy s poskytováním první pomoci, také proto vznikají mobilní aplikace. Hezký den, i dnes vás vítám u zpráv Jihočeské televize. Nehoda autobusu, který převážel téměř 50 dětí, se stala ve čtvrtek dopoledne v Písku. Záchranáři rozvezli 25 dětí do nemocnic. Naštěstí všechny vyvázly jen s lehkými zraněními. Další nehoda, tentokrát osobního a nákladního auta, se stala v Lidmovicích na Strakonicku. Spolujezdkyně z osobního auta na místě zemřela. 48 dětí ve věku od 7 do 14 let jelo autobusem z letního tábora na Strakonicku do Příbrami. Jejich výlet ale skončil předčasně. Autobus v Písku havaroval. Zatím to vypadá podle doposud zjištěných skutečností tak, že řidič se dostal do problému vlivem povětrnostních podmínek a vlivem deště. Přejel do protisměru, dále až mimo silnici, narazil do silničního náspu a převrátil se. Zasahující hasiči nemuseli používat hydraulické vyprošťovací zařízení. Autobus nehořel, ani z něj nevytekaly žádné provozní látky. Hasiči pomohli dětem ven z autobusu. Sanitky z místa nehody rozvezly 24 dětí a jednoho vedoucího do Písecké, Strakonické, Táborské a Prachatické nemocnice. Mělo být vždy o lehká zranění a některé děti byly převezeny jen k dalšímu vyšetření pro jistotu. Nezraněné děti odjeli zpátky na tábor náhradním autobusem. Některé ale při nehodě utrpěli velký šok a nechtěli do druhého autobusu nastoupit. Hasiči vyšli vstříc v tom, že jsme na místo povolali menší auto, to znamená transportér, do kterého již byli ochotni nastoupit, a tak jsme je odváželi zpět na tábor. Na místě působil také psycholog hasičského záchranného sboru a jeho pomocník, to znamená člen psychotraumatického týmu. Nehoda zkomplikovala dopravu na obchvatu Písku. Tvořily se tu kolony. Další nehoda, pravděpodobně zaviněná také špatným počasím, se stala v levotočivé zatáčce v Lidmovicích na Strakonicku. Řidič osobního automobilu Renault Megane jel ve směru od Strakonic na Vodňany, kdy při projíždění zatáčky dostal smyk a vjel do protisměru, kde se střetl s nákladním automobilem s přívěsem. Žena ve věku 44 let, která jela v osobním autě jako spolujezdkyně, na místě zemřela. Řidič utrpěl lehké zranění. Hlavní tah z Vodňan do Strakonic byl uzavřený. Policisté dopravu odkláněli přes Křtětice a Skočice. Bouralo se také mezi Lišovem a Štěpánovicemi na Českobudějovicku. Řidič terénního vozu dostal na mokré silnici smyk. Auto vyletlo do pole, kde se dvakrát přetočilo přes střechu. Tentokrát šofér vyvázl naštěstí bez jakéhokoliv zranění. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Vydatný déšť zvedl hladiny jihočeských řek. Prvního povodňového stupně dosáhla ve čtvrtek ráno Blanice u Volar. Hladina odpoledne klesla. Povodně podle hydrometeorologů v Jihočeském kraji nehrozí. Kvůli vyššímu průtoku ale platí varování pro vodáky. Takhle to ve čtvrtek vypadalo na Vltavském jezu ve Zlaté koruně. Na jihu Čech pršelo s přestávkami už třetí den. Odborníci proto vydali výstrahu pro vodáky před nebezpečnými jezy. Průtok se zvýšil, někde nedosáhne těch povodňových stupňů, ale už vyšší průtok znamená, že jezy se stávají nebezpečný, vytváří se na válce. Většina vodáků zůstala raději ve stanech. Na Vltavu ve čtvrtek nevyrazili. Někteří zbalili věci a ve Zlaté koruně skončili. Vidíte, jak vypadáme, hrby na zádech z toho, ale splavili jsme to dobře, takže jako super. Průtok ve Vltavě se zvýšil na více než 25 kubíků vody za vteřinu. Většina vodáků zůstala v kempu na břehu. Nevzdali, my budeme pokračovat dál. Zítra má být lepší počasí, nemělo by tak pršet. No a nevím, jenom počkáme, než se to přežene, to nejhorší. Ze středy na čtvrtek spadlo nejvíc srážek v Českých Budějovicích, přes 40 mm. Vydatně pršelo i na Prachaticku. Situace na jihočeských řekách ale nebyla dramatická. Zestup výrazně nad první stupeň byl pouze na jednom místě na Horní Blanici, ostatní toky se zvedly pouze mírně. Vytrvalý déšť vadil hlavně lidem v kempech. Jedna parta vodáků vyrazila i za vyššího průtoku na Vltavu. Pojedeme. Sice v menším složení než jsme začali, ale dojedeme to. Povodí Vltavy zvýšilo odpoledne odtok z Lipna na 23 kubíků za vteřinu. Ochotníci ve Zlaté koruně čekali ve čtvrtek na diváky marně. Dneska, jak to tak vypadá, tak asi nikdo nepřijede po vodě, tak zabalíme propriety a vyrazíme k domovu. No. Prvního povodňového stupně může ve čtvrtek večer dosáhnout říčka Černá v Benešově a Malše nad Římovem. Déšť má ustávat. Meteorologové předpověděli na pátek občasné přehánky. Takže na řekách se ta situace začne od pátku sklidňovat. Mokro lidi v kempech netěší, ale podle hydrometeorologů už jihočeské řeky a půda takový déšť potřebovaly. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.
Policie dopadla v Týně nad Vltavou Davida Váchu, který minulý týden utekl z věznice na Příbramsku. Uprchlíka ozbrojeného nožem objevili ve městě jihočeští kriminalisté. O pomoc požádali zásahovou jednotku, která ho ve středu zadržela. Nebezpečného muže pak vrátila zpátky do vězení. Jihočeští policisté pátrají po 17-leté Gabriele Janku z Českobudějovicka. Ve středu odpoledne odešla z bytu svého bratra a ještě se nevrátila domů, ani o sobě nedala nikomu vědět. Pohřešovaná dívka je štíhlá, vysoká asi 165 cm. Má hnědé oči a dlouhé tmavě hnědé vlasy. Na sobě měla černý svetr a kalhoty. Benzín a nafta od minulého týdne mírně zlevnily. Stalo se tak poprvé od začátku března. Ceny benzínu pak stoupaly do léta až k 30 korunám. Na jihu Čech stojí litr naturalu 95 v průměru 29 korun 60 haléřů. Za litr nafty zaplatí řidiči v našem kraji průměrných 28 korun. Základy první pomoci by měl znát každý z nás. Když se ale skutečně něco stane, tak většinou lidé zmatkují nebo dostanou strach, že by mohli zraněnému ještě víc ublížit. Existuje ale několik mobilních aplikací, které vám poradí, co dělat v různých situacích a posílají i nouzové zprávy. Většina z nás probírala poskytování první pomoci naposledy v autoškole. Když se ale dostaneme do situace, kdy někdo opravdu potřebuje naší pomoc, většinou nevíme, jak správně zareagovat. Stále bohužel česká první pomoc spočívá v mokrém hadru na čele a na hrudníku, eventuálně v tahání za jazyk. A to je jeden z důvodů, proč začaly vznikat mobilní aplikace. Pomáhají lidem nejen s poskytováním první pomoci, ale najdou tu i spoustu důležitých informací. Umožňují snadnější volání na záchrannou službu a nebo jsou nějakým způsobem vzdělávací právě v těch základech první pomoci, říkají tomu volajícímu, co má vlastně říct, proč to má říct, kam má zavolat, komu má zavolat. Jednoduchá aplikace Záchranka funguje v Jihočeském kraji teprve pár týdnů. Její velkou předností je nouzové tlačítko. Po jeho podržení pošle nouzovou SMSku s přesnou polohou zraněného. Je právě určena zejména pro ty outdoorové aktivity, kdy se lidé ocitají v přírodě, na řekách, tam, kde neví, kde přesně jsou, nejsou tam orientační body a podobně. Takže je to ideální právě pro ty letní měsíce. Podobně funguje i aplikace Horské služby, která už je v provozu několik let. Kromě nouzového volání má i další zajímavé funkce. Je tam i návod, jak poskytnout první pomoc, resuscitace, základní věci, co se týkají první pomoci. Je tam i počítání přesně, v jaké frekvenci se stlačuje hrudník, což je pro laiky velice přínosné. V aplikaci najdete i desatero horské služby, nejbližší stanice nebo pravidla bezpečného lyžování na sjezdovkách. Na Šumavě vám může pomoci i v létě. Lidé tuto aplikaci využívají v případě ztráty orientace, ohrožení života a zdraví, odešlou nouzovou SMS nebo nouzově zavolají a je to pro nás velký přínos. Neměli bychom se ale spoléhat jen na své mobilní telefony. Důležité je znát a ovládat poskytování první pomoci. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Zprávy Jihočeské televize jsou u svého konce, program ale pokračuje dál. Dnes vás například čeká další díl pořadu Příběhy úspěšných. Jaké počasí nás čeká, to se dozvíte v následujících vírích. Přeji vám hezký den. V pátek bude převážně oblačno, místy i s přeháňkami. Vítr bude vát mírný severozápadní od 3 do 6 metrů za sekundu. Nejvyšší denní teploty vyšplhají na 19 stupňů Celsia, a to na Českobudějovicku. 16 pak naměříme na Prachaticku. Biopředpověď na pátek hlásí jen mírnou zátěž na čísle 1. Sobota bude podle meteorologů téměř slunečná s polojasnou oblohou. V neděli už se ale o počasí začne opět kazit a bude spíše oblačno a místy se nevyhneme přeháňkám. Na teploměrech naměříme kolem 22 stupňů Celsia. Zprávy o počasí Jihočeské televize končí. Přeji vám hezký den. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Protivínský chléb.
chléb. Chléb pro celou rodinu. Kalypsum, to je mladá, rychle se rozvíjející stavební společnost. Zajišťujeme kompletní dodávky staveb a poskytujeme služby při přípravě a následné realizaci stavby. Klademe důraz na vysokou odbornost celého týmu a našim zákazníkům přinášíme vždy výhodnější a efektivnější řešení. Kalypsum, to je profesionální dodavatel staveb. Nezáleží na tom, kolikrát se vám něco nepovede. Nezáleží na tom, kolikrát jste na konci sil. Důležité je jít si za svým snem. Důležité je inspirovat se od lidí, kteří svých snů dosáhli. Lidí, kteří žijí vedle vás. Pohledný, charismatický mladý muž, rozený Jihočech, kterého ovšem mnozí znají pouze z televizních obrazovek, pravidelně vstupuje do našich obýváků jako jedna z postav televizních seriálů. Herec pan Ondřej Kavan. Dobrý den, Ondro. Zdravím vás. Vaše první herecké zkušenosti, ty jste přece získal už jako dítě před otáčením Hledištěm v Českém Krumlově. Jak vzpomínáte tady na to dětské období? Tak bylo to krásné dětské období, protože pocházím z herecké rodiny. Můj dědeček byl hercem v jeho českém divadle, pan Janura. Jeho manželka, moje babička, pracovala jako inspicientka. Takže bylo na snadě, že jejich dcera, prvorozená dcera teda se stane také herečkou, takže stala, druhorozená nikoliv. No a pak to přišlo na nás. Takže vaše maminka je také herečka? Moje maminka je také herečka, ano. Pak to přišlo i na mě a na bratra, takže jsme oba dva herci. No a já jsem opravdu začínal svou kariéru, jak se říká, ne na prknech, která znamenají svět, ale na trávníku, který znamená svět v tomto případě, protože to bylo na otáčivém hledišti v Českém Krumlově. To mě bavilo moc, protože jsem mohl chodit v té druhé třídě až na druhou vyučovací hodinu, protože se hrálo hodně do pozdě v noci. Vystudoval jste na Pražské Damu v ročníku Borise Reznera, absolvoval v několika divadelních představeních v Disku. Jak jste potom ale vnímal rozdíl mezi školou a prvním angažmá, protože tam najednou přišli herci generačně starší než jste vy? Tak samozřejmě ten rozdíl byl veliký, byl znát. Angažmá je dobré a důležité v tom, že se člověk jako může otrkat. Já jsem se otrkával v tomto případě v angažmá ve Středočeském divadle na Kladně. Tam jsem začal. A tak ta zkušenost těch herců, těch starších kolegů, to je asi na tom to nejlepší a nejkrásnější, co od nich můžete brát. Kolik let jste tam byl? Byl jsem 5 let v angažmá na Kladně. Tam jsem prošel různými rolemi. Skapínové šibalství, Tybalt v Romeovi, Julii, Eda Drábek v Šakalých létech. Takže i nějaký muzikál, nějaké zpívání a tak, tancování. Takže ta zkušenost s tím oblastním divadlem a se staršími kolegy je určitě k nezaplacení. Máte za sebou celou řadu filmových zkušeností, Zločin v Polné, Polojasno Filipa Renče, ale diváci ty vás především znají z těch nováckých seriálů, Kriminálka Anděl, Naši sousedé, já nevím, jak se to jmenovalo? Soukromé pasti. Soukromé pasti. Ordinace v růžové zahradě, tam hrajete takovýho syčáka, který tam vlastně ubližuje ženám. Nebojí se vás třeba ženy, když vás potkávají takhle na ulici a poznají vás? Tak naštěstí se s těmi negativními reakcemi zatím nesetkávám, naopak mám pozitivní reakce. Teď jsem ku příkladu absolvoval Avon pochod. To bylo pro mě taková zvláštní zkušenost. Tam bylo 27 tisíc lidí, z čehož tak typuji 23 tisíc žen. A já jsem rozdal asi 3 000 fotografií a podpisů. Každá se mnou, no, skoro každá, kterou jsem potkal a sleduje ordinaci, tak se mnou chtěla vyfotit. A ježiš, to je on, ten vrah. A nebo ježiš, ale on je sympatický takhle v civilu vlastně. Já říkám, dámy, děkuju za poklonu, já doufám, že nepůsobím na dámy nějakým odstrašujícím příkladem jako nějak jako právě v civilu. Máte rád ze sportu cyklistiku, turistiku? Já vím, že volné chvíle v létě trávíte se svojí rodinou tady na chalupě na Šumavě, ale co v Praze, jak tam se relaxuje? Tak v Praze, já moc v Praze nežiji, já žiji těsně za Prahou, v takové malé obci Vrané nad Vltavou, kde momentálně se pouštím do rekonstrukce chaty a svého bydlení, takže teď budu mít o zábavu opravdu celkem postaráno. Nicméně, jak trávím svůj čas, tak chodím se psem, mám anglického setra, Čipa, takže chodíme spolu na procházky, pak jezdím do Prahy na tréninky do Boulder Baru, kdy lezu na stěny, tady je Čipík. A pak samozřejmě to kolo a teď mám ještě takovou novou zálibu, dopravní prostředek spíš, že do Prahy jezdím na své nové motoběžce. Slyšela jsem, že si vás i některé produkce pletou s vaším bratrem Martinem Kavanem, který hraje pošťáka Ondru, tak abychom si v tom udělali pořádek. Toto je Martin Kavan, pošťák Ondra, a toto je Ondra Kavan, který jednou v jednom seriálu hrál Martina. Setkal jste se někdy na place při filmování se svým bráchou? Ano, potkali jsme se už jednou, kdy jsme v takovém seriálu Černá sanitka hráli policisty.
A byl tam asistent režie, který si na nás vzpomněl, protože teď se natáčí další krásný český film Bezvaženská na krku. A vzpomněl si na nás a říkal, tam jsou dva policajti, no tak to musí hrát jenom Cavani. Takže teď jsme spolu s bratrem opět natáčeli dva policisty v novém připravovaném filmu Bezvaženská na krku. Mm-hmm. Co plánujete do budoucnosti? Do budoucnosti takhle ještě v současné době jsem na volné noze, hraji v divadle v Řeznické. Jedno krásné představení s Vilmou Cibulkovou. Vilma za roli Leny Riefenstahl dostala dokonce cenu Thálie. Druhé představení tam mám s Jitkou Ješkovou. Vypadá to, že budu zkoušet další jednu inscenaci, ale zatím nechci prozrazovat úplně kam a jakou. A pravděpodobně vypadá to, že bych na podzim měl začít točit jeden šestidílný seriál, pravděpodobně pro televizi Prima. A pak to ještě vypadá, že snad budu dělat jeden takový pořad, tak jako něco, bude to o pokličce, o vaření, o etiketě a tak dále. A s tím souvisí i poslední věc, které se chci začít věnovat, to je tak trochu jako business etiketa. A můj oddíl bude, jak to říct, charisma a autentičnost manažera. Herecký úspěch, ten se měří mírou popularity. Známou tvář potkávají lidé na ulici, dříve žádali autogramy, dnes už jsou to společná selfie. Proto možná řada umělců nachází právě svůj klid v lůně přírody, kde jen lišky dávají dobrou noc. A i takový je pan Ondřej Cavan. V jižní části Českých Budějovic vyrůstá nové centrum Rožnov. V prostoru mezi školou a náměstím Bratří Čapků se od zimy naplno staví. Město zajímavý projekt vítá. Je třeba se podívat globále na město České Budějovice, kde má rozvojové plochy a kde je potence růstu. Rožnov nepochybně takovouto lokalitou je. Výstavba domů mezi Rožnovem a Včelnou se rozšířila. S rozvojem budějovické části souvisí i stavba Rožnovského centra. Vyrůstá díky aktivitě Čechokanaděna Josefa Nováčka. Víme o tom, že tam vyroste supermarket, vyroste tam obchodní ulička, v návaznosti na školu tam budou nějaká dětská hřiště. Stavbaři už dokončili novou kanalizaci, vodovodní a plynové přípojky. Na posílení vodohospodářské sítě se podílelo i město. Vzniká tady kruhový objezd a začíná se pracovat na příjezdových komunikacích. Ty lidi vlastně i tady vlastně s Včelný přijíždějí sem do školy, tak snad i pro tu školu to bude lepší příjezd. Prvním objektem Rožnovského centra bude supermarket. Otevře se možná už na konci roku. Samotná prodejna potravin bude mít zhruba 1000 metrů čtverečních, k tomu přidružné i zázemí, skladové zázemí. S parkovištěm pro 40 aut. Větší obchod s kvalitním čerstvým zbožím si zákazníci najdou. Jsou to potraviny nediskontního typu, supermarket potravin. Většina obyvatel Budějovického Rožnova centrum vítá, bude pro ně přínosem. Pro nákupy běžný asi jo, protože tady jinak jsme museli jezdit přes celé město do obchodních domů. V novém Rožnovském centru postaví dva nižší objekty. V jednom bude restaurace s knihovnou, v druhém drobné obchody, služby a ordinace lékařů. Do centra Budějovické čtvrti budou zajíždět i trolejbusy MHD. V Českém divadle se dnes scházíme s duem Scooter a já jsem velmi ráda, že mohu přivítat teď první polovinu, kterou je Lukáš Trpišovský. Lukáše, jak se cítíte těsně před premiérou Lišky Bystroušky? No tak Liška Bystrouška začíná slovy dostaneme bořku a skutečně teď na hlavní zkoušky a generálky nám zatím propršely, takže jsme mírně napjatí, jak to dopadne třeba i dneska ještě ta generálka, jestli budeme moct projít tu operu, aby jsme byli takový klidnější, že to teda všechno dohromady funguje. Ano, a jinak se těšíme. Vy jste duo Scooter, jsem říkala. Jak jste se dostali k sobě společně? No, nás si vybrali naši dva hlavní pedagogové, pan profesor Josef Krofta a Miloslav Klíma. A studovali jsme spolu prostě v jednom ročníku, takže tak jsme jakoby, nejdřív jsme se nesnášeli. Pak jsme zjistili, že spolu musíme fungovat ještě dalších jako 4 roky, tak
jsme si začali jakoby povídat o tom, co chceme dělat a zjistili jsme, že máme hodně jakoby podobné myšlení o divadle a že si děláme potom i stejné poznámky, tak Martin řekl, že už si nemusí psát poznámky, že to budu dělat já, proto se mnou je. Rozumíte si, dokážete se v klidu pochopit, ustoupit jeden druhému a podobně? Nebo je to někdy krvavá šarvátka? No my už spolu spolupracujeme docela dlouho, takže je to jako dlouholetý manželství, no. Že už jsme zjistili, že se navzájem nezměníme, takže se musíme respektovat. A některé dny je to těžší, takže stačí, když nějakým způsobem vejdu do dveří a Martin už je naštvaný, nebo opačně. Ale myslím si, že to je jako v každém jiném vztahu, no. Jaké je vaše chápání divadla? Vy už jste dosáhli mnoha úspěchů v Čechách i v zahraničí. V čem jste jiní než ostatní? No to by museli říct ostatní, v čem jsme jiní. No já myslím, že my jsme možná byli jiní i v tom, když jsme byli přijati na školu, protože pan profesor Krofta nechtěl přijmout za své studenty lidi, kteří už mají názor na divadlo, a naopak přijal lidi, kteří o tom divadle skoro nic nevědí, ale zajímá je to divadlo. A dohromady jsme vlastně těch 5 let zkoumali, co všechno může být divadlo. A vlastně my v tomhletom zkoumání tak pokračujeme s Martinem, že jediné, co víme, tak to je, že o tom divadle pořád jako nic nevíme a že se necháváme stále překvapovat spolupracovníky nebo prostředím, ve kterém zrovna vytváříme to divadlo, nebo určitou danou formou, ať už je to třeba, já nevím, nový cirkus, nebo činohra, nebo opera, tak i ta forma jakoby přináší své specifika a tím jsme jakoby překvapováni. A když my jsme překvapováni, tak myslím, že můžeme jakoby překvapovat nebo inspirovat i to svoje okolí. No. Tak to je, nevím, no. Já vám děkuju. Přeju, ať překvapujete čím dál víc a všechny kolem sebe. I diváky. Já teď pozvu vaši druhou polovinu, když dovolíte. Ano. Vedle mě teď sedí už Martin Kukučka. První nebo druhá polovina skutru, jakou byste si vybral? No jednoznačně první, protože to začíná ku a vlastně to v té zkratce skutr, tak jakoby začíná ku a tr je až Lukáš, takže první samozřejmě. Jak vypadá podle vašeho názoru Liška Bystrouška? Vypadá možná daleko víc jako divadlo než jako opera. I když se tam zpívá, i když tam hraje orchestr. Co bylo nejtěžší? Asi boj s počasím, samozřejmě, protože jakoby synchronizovat všechny těch 150 lidí jakoby tak, aby nepršelo a tak, aby vlastně nedostali úpal a tak dále a vlastně naplánovat si to tak, že i když prostě přijde nepříjemné počasí, abychom byli na to připraveni, tak to je vlastně to, co v tom, na tom Krumlově je vlastně takový jako největší jakoby souboj, vlastně souboj s počasím. To je pravda. A jak se vám spolupracovalo se souborem jeho českého divadla? Tak on ten soubor je jako vlastně taky obohacený o spoustu jako nových solistů a tak dále, takže určitě jako by šlo o to všechny tyhle si lidi jako nakombinovat a nakopnout k tomu, aby je to vlastně bavilo, ale já myslím, že když lidi přijdou se podívat, tak jako podle mě bude možný vidět to, že si to ty lidi jako na tom jevišti nebo trávě krumlovské jako docela užívají, tak snad ano, tak snad to bylo hezký. Já jsem si o vás přečetla, že jste držiteli mnoha cen, našich i světových, které si nejvíce považujete. To je skotské třeba z Edinburghu, nebo které? Víte, asi já osobně si nejvíc považuji vždycky ceny diváků. Jo, ona ta cena kritiky je vždycky taková, že vlastně někdy je to víc politický, někdy je to víc takový jako podle nějakého názoru a to odbornost je vždycky taková jakoby zvláštní, čím se to poměřuje. Ale když člověk jako dostane na nějakém festivalu cenu diváků, tak to asi znamená to, že to ty lidi nějakým způsobem, že se to těch lidí nějakým způsobem dotklo. A to je pak zážitek samozřejmě. Jaké je vaše pojetí osobní divadla? Co pro vás divadlo znamená a jak byste si ho představoval, že by mělo být prezentováno? Tak divadlo, každý jakoby si do toho divadla vnáší jakoby něco jiného jako ze sebe a pro nás je to určitě nějaký typ obřadnosti, který jako vlastně jako jednotlivých jako takových těch denních okamžiků, takový ty obyčejné věci, které se nám jako každý den jakoby dějí a my jakoby rádi se k ním vracíme, protože nám něco jakoby připomínají. A vlastně jsou to takové jakoby momenty, když to jako řeknu, které nás často jako právě jako díky těm jistotám, které takhle kolem sebe máme, které jako dokážeme si užít a naplánovat, tak v těch skulinkách mezi nimi se objevuje obrovský prostor pro fantazii a do toho prostoru jako ty fantazie jako strašně rádi jako vklouzáváme. A ať už ta fantazie souvisí daleko s něčím jako temnějším v nás, nebo erotičtějším, nebo naopak jakoby, je to věci jakoby lásky nebo myšlenek, tak to jsou ty světy, které nás zajímají.
Bohužel už náš čas vypršel. Snad počasí bude lepší a nevyprší představení Lišky Bystroušky. Děkujeme za to, že jste si na nás našli čas a ať se vám daří. Tak my jsme si našli čas, protože jsme chtěli oslovit diváky, jak přijdou. Tak moc rádi. Mějte se krásně. Děkujeme i vy. Duo Scooter ve Studiu Z. Pokračujeme dál tipy pro volný čas. Pokud je vaším šálkem kávy rocková muzika, tak to v sobotu zajďte do Hořic na Šumavě. Přesně v 5 hodin odpoledne odstartuje Rockfest, na kterém vystoupí Metalinda, Menhir, Krypton a Dr. Triceratops. V Michalově Ústach na Prachaticku se bude v sobotu konat už 8. ročník velké ceny Michalova aneb s traktory nejen do polí. Jde o tradiční soutěž starých nebo po domácku vyrobených traktorů a traktůrků. V 10:30 vyjede ze Stach do Michalova spanilá jízda veteránů, kde bude v 11 hodin odstartován závod všeho, co má kola a aspoň trochu se podobá traktoru s přívěsem. Kromě rychlosti se bude bodovat i technický stav vozu a vzhled posádky. Povinnou výbavou jsou holiny a u rozhodčích si určitě šplhnou všichni, kteří budou mít selské oblečení. Těšit se můžete i na doprovodný program. Připraveny budou soutěže, vystoupí ho američtí indiáni a o muziku se postará kapela Albatros. O víkendu byste neměli chybět na 3. ročníku dříteňských pouťových slavností. Sobota bude patřit sportu. Už v 9:30 dopoledne odstartuje turnaj v nohejbalu. Odpoledne se můžete těšit na běžecké závody a skok daleký na hřišti. V 5:30 se budou vyhodnocovat soutěže a na 17. hodinu je naplánovaný výkop zápasu dříteňských a hostů z italského Milána. V neděli pak sport vystřídá kultura. Od 9:30 začíná tradiční jihočeská pouť. Během celého dne se můžete těšit na různá vystoupení. Program vyvrcholí v 16 hodin koncertem Věry Martinové, na který naváže volná zábava se živou hudbou. Chcete vědět, co si k obědu dávají šelmy? Pak se přijďte podívat na komentované krmení zvířat do zoologické zahrady Hluboká. Pozorovat můžete například medvědy, rosomáky nebo kočkodany. Krmení začíná v pravé poledne u pelikánů a přesný rozpis najdete na stránkách Jihočeské zoo. Ošetřovatelé před návštěvníky zvířata krmí každý všední den, kromě neděle, kdy mají všechny šelmy půst. A pokud si chcete nějaké zvíře nakrmit sami, můžete. Kontaktní zoo jsou k dispozici automaty s granulemi, které zvířatům neublíží. Tak si teda jeď! Tak já jedu dál. Jezdi i ty u nás v Nikotransu. Tuzemsko i ven jezdíme v Nikotransu za dobrý prachy v silných kárách s mrazákem. Máš-li už něco odkrouceno, pokud možno kolečkama dolů, koukni na nicotrans.cz a buď i ty členem našeho týmu. Týmu Nikotrans. Křemešský veletrh nebude. Přijďte si ale užít pohodový první ročník křemešského víkendu plného hudby, zábavy, dobrého jídla a pití. Představí se vám místní spolky, řemeslníci i podnikatelé. Uvidíte divadlo, filmy, prostě vše, co patří k dobré zábavě. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada.